Mikulášský program připravuje každým rokem také jednota Orel Hlinsko společně s místní farní charitou a salesiánským hnutím mládeže. Akce pro všechny děti, malé i velké, kde se spolu s rodiči společně setkávají u příležitosti svátku svatého Mikuláše. Program se v Hlinecké Orlovně konal v neděli 4. prosince od 14.30. Děti se mohly těšit na Ferdu Mravence a Berušku, kteří celým odpolednem přítomné malé i velké diváky provázeli. Dále na divadelní představení, zpívání, výrobu překvapení pro Mikuláše a především na samotného Mikuláše a anděly, kteří měli pro přítomné děti připravené dárky.